Je tady pan Odvárka? Je. Vidím ho, zdravím vás. Tak a nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Adamčík. Marek Adamčík, kterýho jste mohli nedávno vidět ve Stardance, zde tančil velmi dobře a dlouho, že jo? No, tak za půlku jsem se dostal. No, za půlku, a ta porota nestála za nic tam. To nemůžu komentovat. No, můžete, ale bojíte se, no. No, tak vy jste dopad dobře, no. Ne, tak porota nestála za nic. Já myslím, že to nemají vůbec jednoduchý. Jako. Nemají. Žádná porota to nemá jednoduchý. Já to nemyslím pravda. Vážně. Mm. Já jsem chtěl zohlednit svoji partnerku jenom. No, tam, to mě hrozně mrzelo. No, to nás všichni mrzelo. Určitě nás to mrzelo, no. Myslím, že nejvíc možná jí teda to mrzelo. No, nevím. Nevím, ale tam bylo po začátku vidět, že ta porota se kousla. Ale vás to asi tolik nemrzelo, ne? Mě? Vy jste už byl rád, že ji máte doma zase, ne? To ne, tak já nemám strach. Ona pořád říkala, že to je nejšťastnější období jejího života. Ale vy byste to tady... Vy byste mohl dělat v novinách. Vy si vyberete z toho, co potřebujete. A půlku věty dáte, protože říkala, kromě toho času s tebou, Jeníčku. To řekla v televizi dokonce. No ale vy byste mohl do novin českých, ty to takhle dělají. Vždycky vezmou půl věty a řeknou, že takhle to bylo a ještě to dovysvětlej, no. Ale prosím vás, tak já jsem si svý pozice doma vědomý a já nevím, jestli vy to máte tak dobrý jako já. Já nevím, jak to máte dobrý. Vy to máte hodně dobrý. No, tak když žijete se zázrakem, tak to jako opravdu cítíte, ale... Já pak, taky žiju se zázrakem. No vy jo. Vy jo, ale vy jste tančil dobře a vaše paní teda, to bylo obdivuhodné. Ono to taky bylo možná tím, že se to podvědomně, že ona je sportovec takovej jako světovýho kalibru, tak se to nečeká ani, že bude tak dobře tančit. Člověk by si řekl, že bude taková sportovní. Jo, že bude taková tvrdá. No, jako... tvrdá nebo no, něco. To ne, ona je teda. Skvělá, ona je skvělá. A myslím si, že právě to, jak se dokáže hejbat, jí hodně pomohlo i v tom sportování. Že to je, no tak to nepochybně. Ten snowboard cross je hodně o tom rytmu. Já ji viděl, jak jezdí, to jako je dílo. Hmm. A ona to tam hraje velkou roli, no. No. To já to nedělám. Ale ona teď je pryč, ona je na závodech, ne? Teď je na soustředění. Takže vy uvidíte na jaře až. Ne. Teď jsem ji dlouho neviděl, ale zítra se vrátí, protože zítra je premiéra dokumentu o ní. Jo. Ano. Takže se podíváme na dokument a pak ještě s ní odjedu na pár dní právě na další soustředění. Ale teď jsem koukal, že zkoušíte, že budete hrát Miloše Formana. Mm-hmm. Jo, na to se divadle na Kampi, že jo? Nebo jo. Kde? Jo. Jo, tak tam oni tam mají takový projekt, že tam dělají ty portréty vlastně těch velkých osobností. No tak to je jeden z největších osobností, co jsem já v životě teda poznal. To vám hrozně závidím. Vy jste to máte poznal osobně. No, to máte co. To vám hrozně závidím, protože... To máte co. Ale je otázka, jestli pro vás není lepší, že jste ho nepoznal. Myslíte? No. No, že protože... měl moc velký jako respekt. Ne respekt, ale... To já mám, jako. No to ne, to respekt, to jo, ale ono pak by se vám to blbě dělalo, protože byste furt měl pocit, že to není Forman, že jo? Když byste ho znal osobně. Když to takhle, a ono to tak, ono no, to tak... jinak nejde udělat, než ho někdo zahraje, no. Jo, tady už to je z nějakého focení na začátku. No, to dělám, to je můj první jako pokus o to dělat Formana. Aha. Co tomu říkáte? No tak, podívejte, nikdy jsem ho neviděl tohle gesto udělat. Ne, to, ono to takhle nejde, tak já vám nechci upírat to právo, vy nemůžete bejt Forman, vy ho budete hrát, že jo. No, druhá věc je, ono nejde o to, abyste dělal kopii Miloše Formana, ona ne, nejde to... udělat. Bo to se ani ale, nebudu pokoušet. No, ona nejde udělat. A do toho on byl jako něčím medvěd, hlasem, mentalitou, náturou, mozkem, vším, valící se koule něčeho energetického, takže ono se to strašně těžko i popisuje, ale to není to vaše zadání, že jo?
Není. Já jsem vlastně o tom přemýšlel, jako co je to zadání. A myslím si, že takový největší téma toho, co byl pro mě třeba Miloš Forman, tak je to stíhání té svobody. To je pravda. Ta touha potom vlastně být svobodný, dělat... A sledovat vývoj té svobody na různých tématech a tak dále. No. No a co vy, když teda máte volno takhle, tak co si dáte? Jako? Třeba, když jste tady také dlouho sám, tak co sám se sebou děláte? No, to je dobrá otázka. Díky. Tohle, jak si lidi chválejí otázky, ale to je totiž vždycky to bylo v 90. když jsem se učil ty brožury, jak být bohatý, jak podnikat a takový, tak tam bylo tohle to, když vám dá někdo otázku, jak mu za ní poděkujte, že to je jako dobrý, že to udělá dobře tomu, kdo se ptá, a že to je takový projev zdvořilosti. Jo, takže to dělám dobře. Ale to děláte jako z hlediska 90. to děláte výborně. Takže jaká byla otázka? Co děláte se sebou, když jste takhle sám? Sebou? No tak normálně žiju prostě. Fakt? Tak to je paráda. Mám psa. Mám psa. Já bych tak... jste tahali do toho tance tam, starám že? Psa, no tak ten nás doprovází jako všude. Já jsem rád, že jste sem přišel bez. Bez psa, no. Jo? Já jsem si říkal, ten možná přijde i sem s tím psem. Já jsem ho jako nějak instinktivně nechal doma. To jste udělal dobře, no. O tom brožurky z 90. nepsali nic, ale... Psali psa nevodit nikam. Jo? Ne, ale tak co děláte se sebou, když jste takhle dlouho sám, že jo? Protože vám vlastně začne ta sezóna samoty na podzim, ne? No, tak Evka se tak jako průběžně vrací, takže... No, na skok. Vždycky tak týden je doma, třeba týden nebo 14 dní je pryč, týden je doma, takže je to jako snesitelný v tomhle. Jako snesitelný v jakém smyslu, že vám vyhovuje, že dlouho pryč? Ne, že mi chybí, ale dá se to vydržet. Není to zas tak dlouho. No. Většinou mi to trvá pár dní, než se na to jako adaptuju, než si zvyknu na to, že tam není. Ano. A... Na tu adaptaci pozor. No. No, pak se zase musím adaptovat na to, že tam no, je. No. Někdy si člověk, jsme pomocníci na tu adaptaci. Na to pozor. No a druhá věc je, dobře, no tak jako ale nesedíte doma a nečekáte na F-ku, že jo? Ne, no tak vídám se s kamarádama, chodím s tím psem. No tak víš, že jako penzista trošku jako. No, procházku se psem, pak zavolám Luďovi, jestli je naživu. No, jasně. A teď to je dobrý. Je, to je dobrý já život. Vám to nevymlouvám. No. Je to dobrý. Chodím, zaběhám si, jdu si zacvičit. Jako, jo, a, ne, to je dobrý. A do toho hraju divadlo, takže vlastně ten den jako a je docela fajn. Jako. Je, no. já vám to nevymlouvám. To jsem rád. Já vám to trošku i závidím, ale mám pro to plný pochopení. Na druhou stranu... A tak vy jste taky byl hodně sám, když Ivanka tancovala, ne, doma? Jo, a nejen, když tancovala. A nejen? Ona má hrozně nabitý program. No, vidíte. Ona je strašně akční a společenská. A má kamarádky a furt to je takový gejzír. Mm-hmm. A vy děláte co? Já jsem taková klidnější voda. Jako. Ona říká, že jsem jezevec, ale... Já jsem sám ve tmě a... No tak to někdy máme podobný, no, ale taky jsem někdy v tmě zalezlej. Máme tak jako pobejt úplně v tichu, v samotě a ve tmě a jenom tak jako čekat, až se změní roční období. Ale prosím vás, tak z toho vašeho popisu jsem pochopil, že... Paní manželka ta je na soustředění, pak bude mít závody. Vy mezi tím chodíte na procházky se psem a žijete takový poklidný život, občas to divadlo nebo tak. Jo. A ona pak má volno od jara, ne? Jo, končí v březnu, jí končí sezóna, pak má duben, má volnej a pak od května už začíná zase trénovat. Jako na sucho. Aha. A tak to si spolu vyrazíte někam? Letos, jo. Letos bychom v dubnu chtěli vyrazit na výlet dlouhej. Jo, až do Krumlova třeba, nebo... Chceme se podívat do Ameriky, po těch národních parcích vyrazit. Jo, to je hezký, no. Na to se moc těším. To je vlastně jakoby taková svatební cesta naše. A vy jste také na přírodu, jo? Jsem, no. Jo. Jsem. I v Česku? No, jo. Jasně. A jak se to projevuje?
No, chodím do přírody. Vezmu psa a jdu do přírody. Chodíme po lese a jsme oba spokojení. Já mu házím míček. Ne, to chápu, já jsem taky v přírodě spokojený. No. No, bez toho psa, bez míčku, ale taky mě to dělá dobře. Příroda je harmonická, to je krásný, dneska to je má. Jak vy se koukáte na ty moderní trendy AI, teďko umělá inteligence, pracujete s tím? Taky mě to zajímá, takže si s tím hraju. Ono to asi vyřídí dabing. To víte? No, myslím si, že úplně ne. Myslím si, že lidi stejně budou chtít vidět ty reální, nebo i slyšet ty reální lidi. No, oni je uslyšejí. No dobře, ale nebude to stejný. Bude to stejný. Podívejte se, když si dneska koukrete... Mám udělat ty vaše gesta. Když se koukrete na... Děkuju. Tyhle ty odhlídačky. Když se kouknete na reprodukci Mony Lízy, tak vás to stejně nezastaví před tím jet do toho Louvru a kouknout se na tu Mony Lízu. Mluvíte o něčem jiným, mluvíte o obrazové informace. Není, tohle je napodobení na člověka. No, sáska? No, okolik. Tak mě necháte vás porazit ve FIFA. Ne, žádný hračky. Co? Něco tak drahocenýho vám nepovědám. Ne, to bude úplně stejný, to je audio, to není jako vizuální, to je audio. Tak ono, už jsou první ukázky toho, tak se na ně mrkněte. Já vím, ale no. I tak jde už o ten pocit, že ty lidi poslouchají prostě tu realitu. Budou říkat, tohle z toho já už budou fajnový. Budou, jako dneska říkají, já neposlouchám CDčka, protože já mám tu kvalitu na těch deskách. Přitom ty desky jsou horší než ty CDčka v kvalitě. A teď budou říkat, já poslouchám opravdu. Počkejte, o kom teď mluvíte? O lidech. O těch pár lidech, co mají rádi desky, jako LPčka, nebo... Ty, co mají ještě starý CDčka, většina žádný takovýhle média nepoužívá, protože si to pouštějí proudem rovnou do hlavy. No ale my máme tady u nás nejúspěšnější továrnu na vinily. No máme, Loděnice, no protože jsme to tu nechali, ostatní tak vidíte, to dávno zbořili. To je šťastná náhoda. Tak teď hlavně nesmíme prostě pustit ten dubbing. Ale nedělejte z toho, jak říkáme my Češi, mainstream. Tak já neříkám, že to bude mainstream, ale bude to furt fungovat. No, tak jako, že si půjdu poslechnout pravýho herce proti umělýmu. On ten umělej bude mluvit stejně, jako to uvidíte. No bude, ale vy stejně budete radši poslouchat toho. A jak to zjistíte, že to je ten pravej? Já to je on, já. No, takhle. Takhle budete dělat. No to vás bude asi deset. Budete říkat. Já to poznám. Vy přesně, všechny si se zvete do toho obýváku a řeknete, ty vám něco pustím. Tohle je opravdovej Vondráček třeba. A oni, to není možný. A vy řeknete, no ty přijdou jenom jednou, tyhle lidi. Rozvíka, taky ti pouštěl originál Vondráček? Jo. Se bude říkat, Adamčík zase dělá audiotéku nějakou. Jdeš tam, ne, já tam byl jednou, to bylo strašné. Ale vy se angažujete v herecké asociaci, jsem koukal. Je to tak. Já myslím, že největší deviza toho, že ta organizace vznikla, je, že tu je furt nějaká kontinuita od těch 90. Že to jako nezaniklo. A teď je potřeba to naplnit nějakou prostě pořádnou materií, aby ty herci pochopili, že to pro ně je dobrý, aby jsme s nima víc komunikovali, protože ta herecká asociace by měla ten potenciál, ale je potřeba prostě ty informace mezi ty herce dostat. No ona vyjednává ceny a podmínky, ale musí mít tu sílu. Musí mít tu sílu. A tu sílu má tím, že kdo není v asociaci, hrát nebude, anebo ty z asociace nebudou hrát s těma, co v ní nejsou. To je natvrdo. No takhle to funguje v těch anglosaských zemích. A my jsme tohle navrhli v 90. a malem nás umlátili. No tak teď... se pokouším, aby se to tam trošku omladilo a aby se to dostalo blíž k nějakému ideálu. Ne, to je záslužný, ale je to trošku těžký, ale teď už jsou tam mladší lidi, tak by k tomu mohli mít otevřenější přístup. Já v to pevně doufám, jako pracujeme na tom. Vy jste trpělivý člověk? No, to, že si ji pěstuju, neznamená, že jsem trpělivý. Ne, to se proto ptám. Snažím se být trpělivý. Jak se to projevuje? Já se taky snažím být trpělivý. Jste trpělivý, ještě něco opravujete? Jo? Jako pomalu šroubujete. Pomalu šroubuju, no. Jo. A pak... Nejde to, tak povolíte znovu. No a pak se taky naseru, jako... No! Ale to si... ti vole, ukážu, jak to bude. No. A prdho a prdne to, že? A zrudnu a říkám si, tak jsi to zase zničil, ty idiot.
Jo, jako někdy se to stane. A jsou ty návody, it's very easy, it's only click and clack a takový. A já vždycky jdu a klik, klik. Nejde to. A tak já ne, jako se neovládnu v té určité fázi, se mě zmocní ta nadbytečná energie. Mm-hmm. A řeknu si, já ti ukážu, kdo z nás je silnější. Ty šroube jeden. No a pak ten šroub scháníte třeba půl roku a všude, tenhle šroub, máte tenhle šroub? Oni říkali, ne? Kde jste to urval? Nevím. No, tak proto jsem se ptal, protože já závidím. Ale proto o tom mluvím, že vy vlastně jako potřebujete porazit ten šroub. Ale mě nechte bejt, já jsem se ptal vás. Tak vy pořád o sobě mluvíte. Ne, já jsem se ptal vás. Jak vy jste trpělivý teda? No, já vám vysvětlím, že mě to nejde. No. Dobře, a mně to taky nejde, ale dělám, co můžu. Jako. No tak to jsme na tom oba stejně, tady jste makroval. Ne, no, no, možná. Já už nevím. Marek Adamčík!